Fuda. Můj blbě tady. Ty debilé, smrad. Bože můj. Čo to? Hej. Ty vole, to je rychná. Kurva, to se nedá čuchat. Ale špičo, takový análník, vole. Pičo, nemáš to tady do piče. Ne, Alešu, nech to. Aleš! Co to chceš dát, no? Dej mi to tam do smečku. Do smečku. Smrdí, čo ty smrdil? Vypadni s tím do prdele. No už taky celý ten cukr byl. Pičo. Co je? No, tak kurva, ty jsi chtěl to úplně. Mléko. A datum. Ne, Kamarád, běž, ty pičo, to smrdí. To nesmrdí vůbec, pičo, si čukni do piče. Pičo, tahy s tím do prdele, kurva. Pičo, kurva, jedna vyjebana. Ty. Mula. Pičo, ej. My s tím pojebe, pičo, aj půlka rád. Ty pičoky, půvo. Ale ty za to jebal. Běž do